Ahoj, zdravím všechny hráče. Po dlouhé době se podíváme na další unboxing deskové hry. A dneska je to The Witcher Old World, neboli Zaklínač Starý svět. Češtině vyjde od Blackfyru. Já jsem si původně chtěl počkat, protože jsem si myslel, že ten release date anglický verze a český verze bude podobný, ale zjistil jsem, že už na shopech, konkrétně tady tohle je ze shopu imago.cz, což je fantasy obchodu, tak už mají anglickou verzi. A já jsem už nechtěl čekat další dva měsíce. Anglických her mám už jako spoustu. Angličtina mi nevadí. Takže proto jsem si řekl, že do té hry půjdu i v angličtině, i když samozřejmě možná nějaký budoucí DLCčka, co tam mají vyjít, tak si koupím v češtině potom, to uvidím ještě. Každopádně nebudu to asi moc zdržovat, a to video zase není tradičně extrémně dlouhý a pustíme se nějak do toho. Tady je, snad si nepoškrábu tu krabici, mám tady nožík, on je sice docela hodně tupej, takže jsem si možná udělal rýchu trochu do krabice. Jinak tato hra je pro 1 až 5 hráčů, na nějakých píšou na krabici 100 190 až 200 minut, myslím. 200 minut ne, 150 myslím, takže dejme tomu nějaký ty 3, možná i 4 hodinky, podle toho, jak to půjde. Tak, konečně jsme se zbavili té folie, která teda byla dost pevná, a já si tady takhle ještě odložím, protože to víko jednou rukou sundám a můžeme se podívat. Jinak tahleta hra, víko tady ještě. Ale ta hra se má odehrávat několik stovek let před vlastně hlavní dílovou linkou s Geraltem, která je popsaná v knížkách. Já jsem velký fanoušek hlavně videoher. Knížku jsem zatím četl jenom tu první, ale určitě se chystám i na další a prostě ten svět mám strašně rád. Trojku Zaklínače jsem dohrál 2x i s DLCčkama, 2 Zaklínače jednou a jednou aj jedničku, takže už mám trošku s tím univerzem menší zkušenosti. Jinak tady se teda koukáme na pravidla. Pravidla už jsou na zatrolenkách k dispozici v češtině, ale přišly mi docela tak jako chaoticky napsaný, takže já jsem se koukal na to, na videa ze zahraničí, jak to hrál, plus na nějaký gameplay, abych tak nějak věděl. Tato hra se dá hrát i v solu, takže na to se určitě jaký těším, protože v solu hraju docela rád. Tady je i solo mod. Jsou vysvětlivky těch různých efektíků a všeho. Takže pravidla docela dlouhý, ale ta hra není zas tak až těžká. Jinak je to teprve druhá hra ze světa Zaklínače, pokud se nepletu, protože ta první, ten původní The Witcher Adventure Game, je hodně opovrhovaný, hodně nenáviděná hra. A už byla tenkrát i česky. Už teda není k sehnání, ale bylo na ní hodně, hodně rozpoluplný názory. Tady se koukáme na už žetony. Tady to jsou žetony jednotlivých 5 škol, které tady jsou. Gryfa, kočky, vlka, medvěda a zmije. To jsou budovací trackery. Potom máme žetony peněz, kdy to jsou... Je to jakoby jiná různá měna, ale ve hře má všechno efekt 1. Jsou to Nilfgaardský florény, Temerský urény a Novigradský a Redanský koruny. Takže jsou tady jakoby 3 měny ve hře, ale je to furt jedna a ta samá, mají prostě stejnou hodnotu, jsou za sebe zaměnitelný.
jedna ku jedný. Dále jsou tady potom jména. To se můžete dávat jména těm svým zaklinačům, to jsou ty další, můžete mít různý jména pro ně. Tady jsou žetony stopování a žetony určování jednotlivých lokací pro monstra, který máme tady. Monstra mají i karty, takže si to spíš ukážeme na těch kartách, ale tady jsou žetony, tohle budou jedničkový monstra, hádám, tohle dvojkový a tohle trojkový, ty největší žetony. Samozřejmě mít tu deluxe verzi s těma figurkama, tak by to bylo mnohem lepší, ale ta deluxe verze stojí asi o 1500 korun víc. Je tam sice 30 figurek, je tady takový polystyren, je tam sice 30 figurek, ale, nebo 27 figurek, abych nelhal, ale papír a nepřijde mi to jako něco úplně strašně super. Herní plán, ten si teda můžeme možná ukázat až naposled, až si tady trošku udělám místo, takže ten si tady dám stranou. A v balení jsou tady figurky. Ono to není pravda, některý vlastně tahle ta základní verze obsahuje figurky a obsahuje figurky o něch zaklínačů. Dokonce i ten insert má pěkný a je tam pro každou tu školu jeden. Jeden ten zaklínač, takže ty figurky jsou docela pěkný, jakoby za ta hra stojí nějakých 1800, myslím, že ta česká bude stát nějakých 17 Kč, tady má trošku oholej meč, to budu muset dát do teplý vody, aby se to spravilo. Ale jo, jsou tady ten trošku vypadá Geralt. I když žádný z těch zaklínačů není Geralt, tohle je zaklínač školy medvěda. Vypadá dost pěkně ty figurky. Tady tohle jsou dřevěný tokeny na desky hráčů. Desky hráčů jsou potom tady, na ty se podíváme v zápětí. Tady jsou barevné podstavce a tohle to jsou kostky na kostový poker. Protože pokud znáte zaklínače videoherního jedničku nebo dvojku, tak tam je systém kostkového pokeru. Takže tohle to jsou klasické šestistinky 1 a 6. A vždycky s nima oba soupeři hodí a snaží se nazbírat co nejlepší vlastně kombinace, dvojičky, dva páry nebo prostě full house, klasický poker, ale s kostkama, což se mi na tom hodně líbí, že je to takováhle minihra, což byla i pro vlastně toho normálního večera na PCčku, tak tam vlastně taky byla ta minihra vždycky. Ve trojce je samozřejmě Gwent, který má většina hráčů ráda, včetně mě, ale ten kostkový poker mě taky docela bavil. Ale jinak je tady ještě jedna kolonka pro zaklínače ze školy Manticore, který přichází, myslím, s jedním tím rozšířením. Teď nevím, jestli je to ten legendární lov nebo Skellige možná. Jedno z těch rozšíření, tak přichází i ten další zaklínač. Jinak tady se podíváme, že krásná, nevím, výplň, asi to nemá žádný, jako ten insert je fakt pěkný, pozůstatek z Kickstarterové kampaně. A ještě tady podíváme na ty desky těch hráčů, které jsou dvou vrstvů, takže parádička. Tady je vždycky ten zaklínač, tady se mu dá dokonce změnit i to jméno. Deska pro zaklínače z každé školy. Škola Gryfa, škola Zmije a škola Vlka, která je nám nejznámější. A vlastně tady si trackujete vaše schopnosti. Jsou tady tři abilitky pro všechny zaklínače stejný. Combat, Defense, Alchemy. Plus ta čtvrtá je vlastně pro každou zaklínačskou školu jinačí. A vždycky přináší nějaký bonus. Já to tady nebudu asi úplně vysvětlovat, protože sám si těma pravidlama nejsem ještě úplně jistý. Ale každopádně je to dvouvrstej karton, takže se tady zasouvají i karty pod tu desku a pěkně to prostě sedí. Ty desky jsou kvalitní, hodně se mi líbí. A dál tu máme 4 pakety karet. Do toho se dávají vlastně tady tyhle ty kostičky dřevěný do těch desek.
V těch kartách budou lektvary, budou tam hráčské karty, budou tam monstra, budou tam příběhové karty. Já doufám, že najdu ten takový ten konec na ty balíčky, ale ono je to tady naznačený, ale já ten konec asi teda tady takhle odložím s dovolením a ten konec tam prostě nemůžu najít. A možná se mi to povedlo. Možná taky ne. Tady tohle to mě úplně irituje na těchto hrách, ale mám tady naštěstí ten nožík, takže se tady pokusím opatrně vyloupnout a otevřít tohle ten první deck, kdy si teda můžeme ukázat nějaký ty karty. Já si tady trošku musím upravit ten stativ. A tady jsou vlastně karty pro ty hráče, kdy je vždycky tady nějaká útočná síla, nějaký název, schopnost, kam se pomocí ty karty můžete dostat, ale to jsou myslím ty karty pro ty jednotlivé zaklínecké školy. Nevím, jestli má nějaká škola víc něčeho, nebo vypadá to, že každá škola bude mít ty karty trošku jinačí, ty počáteční. Což se mi docela líbí. Tady vidíte ten symbol. Takže tohle to jsou ty zaklínecké školy, ty jejich karty, a tady začínají ty karty, které se normálně zamíchají a budou v té nabídce na dokoupení. Tohle vlastně tahle ta hra má, ať se to líbí někomu nebo ne, tak tahle ta hra má vlastně nucený deck building, kdy na konci každého tahu, tady jsou přehledové kartičky a tady nějaká jedna promo, kdy na konci každého tahu tak vlastně máte povinnost si zakoupit nějakou kartu z té nabídky. Ať chcete nebo nechcete, prostě je to povinnost, což mě třeba úplně trošku se mi na té hře jako nelíbilo. Že ten deck building je tam prostě nucený, že musím si nějakou tu kartu koupit, což jakoby mi připadá, že je taková zvláštní mechanika, ale prostě už to tam hold je takhle, takže se s tím nedá nic dělat. Tady jsou další ty karty, blok, light reflex, jo, jsou pěkný, tady jsou posilovaný ty znamení, intensive igni. Takže Intensive Art, posílený Art, Queen, Shield. A tady už začínají ty karty. Zase ta karta, ono je to tady tak zvláštně potříděný. Že tady jsou karty Encounterů ve městech, kdy vlastně je tady vždycky něco, co se vám stane a máte na výběr ze dvou možností a vyhodnotíte, co se vám tady dá. Buď tím můžete dostat nějaký okamžitý efekt, anebo vás to může poslat na nějakou questovou kartu, která dál vlastně bude vést nějaký ten váš příběh. Jinak hlavní, jak se tady dá vyhrát, je získat 4 trofeje. A trofeje se získávají tím, že zabijete nestvůry, nebo že třeba porazíte jinýho zaklínače v souboji. Jo, je tady různých způsobů. Tady už vidíme ty příšery, vyvernu, gryf, běs, půlnočnice nebo polednice. Tady teda ještě, je to tady tak zvláštně seřazený. Jsem možná měl spíš otevřít tenhle balíček, protože tam vidím ty dvojkový monstra, ale ono je to jedna, stejně to budu muset přebrat. Ale vlastně v té hře kupujete po plánu pomocí těch karet, bojujete potom s příšerama, zvyšujete si úroveň balíčku, leší, no je to tady takový zvláštní Bruxa, Striga, no ty příšery jsou teda hodně rozhazený, to ani nevím co je, jo to bude ohnilec.
Jo, občas ta, tohle bude půlnočnice, občas ta angličtina, znám ty monstra třeba hlavně česky, tak je to takový jinak. Tady tohle to jsou ty karty, ty karty toho, jak bych to řekl, toho jakoby dobrodružství, nebo toho kodexu, nebo prostě ty karty questové, které na sobě mají nějaký pokračování těch karet událostí, plus nějaký itemy a takové věci, takže tohle to určitě půjde pospolu. A dál tu je balíček monster, kdy vlastně každý to monstrum má nějaký deck, vždycky podle počtu životů, a vy lížete za ně karty a dostáváte podle toho vlastně zranění. Si tady taky dáme na bok. Tak, pak tu jsou karty trofejí za kombat, tady zase máme tři příšery, no je to tak teda zvláštně pomíchaný. To je prostě hold nevýhoda těch her, který jdou z Kickstarteru. Karty trofejí za jednotlivý atributy, když vylepšíte na pátou úroveň, tak dostanete, můžete dostat takovouhle trofej, kterou vlastně potom můžete ukončit tu hru, jakoby přiblížit se ke konci té hry, protože vlastně ta trofej je to, co vlastně si hře potřebujete nejvíc, jsou ty trofeje. To vysvětlování je moje takový chaotický, já jsem snažil občas říct nějakou zajímavost, tady jsou další ještě teda dvě příšery, ale já jsem tu hru ještě nehrál, takže nemám, ani jsem vlastně ní, vím, že byly nějaký český videa, to mě teda nějak moc se jim nevěnoval pozornost, ale takže o té hře teda toho ještě moc tolik nevím. Tady tohle to jsou trofeje za poražení zaklínače, vždycky má 4 ke každý, protože ta hra je pro 5 hráčů, jak jsou 4 od každé školy. A tohle to můžete taky získat, když porazíte ve fightu jinýho zaklínače z jiné školy, tak můžete získat tu trofej. Přiblížit se zase ke konci hry. A tady máme poušny a karty divočiny. Karty divočiny jsou vlastně úplně stejný jak karty města, akorát jsou prostě v divočině a jsou tady jakoby jinačí události na nich, ale fungují stejně. No a jo, ještě jsem tady nechal toto. A tady jsou různé poušny, jako Svolou nebo Vlaštovka, Petriho filtr, Černá krev, Thunderbolt, Vychřice, no prostě pokud znáte zaklínače, tak určitě v těch názvech, jak už míst nebo předmětů, znamení, lektvarů, budete prostě jako doma, budete znát. Já tady si teda udělám teďka trochu místo a podíváme se do té krabice, že už tady není to, že už tady není nic. Tom, insert je teda moc pěkný, tady není nic a podíváme se ještě na to hlavní, což je ten samozřejmě herní plán, který samozřejmě všichni chceme vidět. To je, teď jsem teda musel tady málem to rozbít, ale ten plán je obří. Jo, ta mapa toho kontinentu je fakt obrovská, jsou tady známý místa, Novigrad, Vizima, Karmorhen, Banard, Wengerberg, Sintra. Ale hodně mě překvapilo, že vlastně ve hrách je vždycky vyobrazený jenom ten sever, dejme tomu do Pocať, hlavně prostě ta Temérie a to. A tady je velká část i Nilfgaardu, protože tohle to všechno od těch hor dolů, tak je území Nilfgaardu. Takže vlastně je to jako zajímavý a určitě ta mapa je pěkná. Tady se potom vykládají ty monstra, tady jsou potom ty karty těch událostí a tady se potom vykládají ty karty těch jednotlivých schopností a toho všeho pro ty zaklínače, tak je tady ten balíček a tady je vlastně ta nabídka těch karet, který si můžete kupovat, nebo ne, můžete, musíte kupovat.
do svého balíčku. No, takže tohleto byl Witcher All World Unboxing. Vám děkuju, že jste se koukali a zase někdy na viděnou. Čau.